come to the Czech House and to this investment seminar. We are employees on the podcast, and we are also proud of that. And maybe one day, who knows, I may come back. Výborná kulisa, Hyde Park, Buckinghamský palác. Plavalo se v tom kačáku v Hyde Parku. Bylo to jiné plavání? Není tam špinavá voda příliš třeba na vás? Já nevím, co všichni mají s tím kačákem. To je úplně normální jezero v Hyde Parku, které má kolem dookola 2 km. To, že je tam pár kačen, tak to se nic neděje. Já myslím, že tém, že by byla daleko horší. Honza Čelůstka, 30. v dnešním závodě v triatlonu. Jak vy jste prožívala závod vašeho muže Meta a jeho vlastně bronzové vítězství? No, úplně hrozně, protože celý den jsem si myslela, že buď mi bude hodně špatně, nebo že asi omdlím. Ale dopadlo to dobře, vydržela jsem to a v finále jsem prožívala ještě hůř, ale taky to dobře dopadlo. Moc vám děkujeme za obrovskou podporu a já tady mám ještě pro Meta něco ode mě. Za tu obrovskou odvahu. Já se pokusím nebrečet, co bych to mohla říct. Protože já neznám nikoho, kdo by dvakrát byl takhle poražený na kolena a dvakrát vstal. A jenom kvůli tomu, aby to mohl zkusit znova. I když věděl, že spousta lidí prostě čeká na to, jestli to zase pokazí nebo nepokazí. A už jsme i četli spoustu článků, že to zase to pokazil, ale já jim musím říct, že teda nepokazil. Dovez domů bronzovou a to je to, co udělal, to, co dokázal, tu práci, kterou odvedl za ty 4 roky, to je prostě neskutečný. Je to borec. Děkuju. Maminka běhala 800, tatínek 100 a to nějak tak vyplynulo. Já už jsem odmala lítala v chodítku po stadioně, takže v podstatě už hodně dlouho jsem na tom stadioně. A taky jsem slyšela, že jsi pověrčivá, že před závody sbíráš všechno, co najdeš, jako myslím od špendlíčků přes knoflíky a různé drobnosti. Jak to bylo teď, co jsi našla? Je pravda, že opravdu všechen bordel, co najdu na tom stadioně, tak putuje ke mně a tady jsem nenašla absolutně nic. V Londýně bylo tak čisto, že jsem fakt nic nenašla a asi i ten závod tak dopadl. No. Jak se to stane, že si člověk v dnešní době vybere právě zápas? On to je samozřejmě jeden z nejtradičnějších olympijských sportů, má svůj původ už v té antice. Ale nevím o tom, že by to jako bylo dneska úplně módní, tak proč zrovna jste si vybral ten zápas? No, spíš mi to bylo vybráno, je to taková rodinná tradice trošičku, protože můj otec taky zápasil, takže od malička mě brával na žiněnku a trochu tu cestu mi zametal, no, takže bohužel jsem zůstal u toho zápasu dneska, když to tak řeknu, ale říkám, rodinná tradice, no.